To nevím. Ale nikdy Oplodíme se. Páření motýlů. Ej, ty hermáči. Ty ne hemáči, ty hermáči. Hemoroide. Hej, Víte, jak to složitě jako oplodit? Počkej, já chci mít s tebou dítě. No, pojď. Taky srdíčka, romantička, jak ty. Počkej, pojď se spojit. vždycky byla oplodina. Ne. A teď ty máš prostě ústat. Já říkám, že máš krávu, já ti musím nahladit. Měla až 2 kluky. Ale nespala. Nejsem prostě nějakou technický ale prostě... No zakliňte sem, jak se to bude rolovat, tak naproti sobě. Jak jsem byla na takové jednou prostě. Jo. Pojď, hoď straniče. No právě, že to je takové, že si říkám, ty vole, když už to je takhle, takže to už je koukavé. Už to skoro můžeš spojíš. A já ti řeknu, že jo. Jo, to ti každý řeknu. Jako je? No, to taky tak někdy je. Ale já třeba něco... Jo.